C4. Co já s nima udělám? Dobrý den, paní učitelko. Mohla byste přijít ke mně do kanceláře? Děkuju. Dobrý den. Paní učitelko, vy máte tu třídu C4. Já mám možnost poslat je na Havaj. To je razná paráda. A kdy se odjíždí? No, co nejdřív, než jsou takový cestovatelé, tak ať vyrazí. Dobře, tak já jim to rychle říct. Děkuji. Naschledanou, děkuju. Dámy. But first, let me take a selfie. Sedněte si. Teď jsem vstal, ty vole. Tak, byla jsem u paní ředitelky a mám pro vás jednu zprávu. Jedna třída z naší školy byla vybrána na zájezd. Dobrý den. A dál. Tak ještě jednou. Byla jsem u paní ředitelky a jedna třída z naší školy byla vybrána na zájezd. A tou třídou jste právě vy. Ještě jedna věc, nevíte, kam se vlastně jede? To je jedno. Letí se na Havaj. Jaké dotazy? Kdy jedem, správně. Co nejdřív, takže to znamená zbalit se co nejdřív a odjíždíme. Takže kdo chybí? Tolerová. Takže i Macounová. Jo. Já jsem spala. Nevykašlám? Jo. To prostě moc nabilé, že všichni mají Takže máte nějaké dotazy k té Havaji? No doufám, že tam budou černý, jinak ne. Ne, ale budou tam opice, ty jsou podobný, jaký mají dlouhý ocasy. No, Penčelko bude tam i all inclusive. Ne, vaříme si sami. No, proč? Tome. Pardon. Paní šéfko, můžu na záchod. Kannst du das auf Deutsch sagen? Máš to říct německy? Já to vydržím.